Takže já tě zdravím, chtěl bych tě pozvat 23.2. na moji show na MMA Přítoby, která se uskuteční ve Vazdorském klubu Kuželky, mimochodem moje rodné město, kterou se proto je mamén MC Nos, a.k.a. Underground G, a bude to pecka. Takže se tam vidíme. Na svoje známí a neznámí a dojdi za námi. Ahoj.